Máme čtvrtek 11. května 2023 a za malou chvilku bude slavnostně otevřen park na Smetanově náměstí. Park se v Roudnici nad Labem neotvírá každý den a proto přijeli pozvání samozřejmě zástupci firmy, která realizaci výstavby prováděla, a také ateliér, který tento park navrhoval. No a samozřejmě nesmí chybět ani roudničtí radní. Jak máme, paráde, kámy stříhali. Aby stříhali. Nemáš pojďte, podržíme si každý kousek, hlavně stříhej tohle, pojďte. Pojďte spadne asi. No. A už můžeš stříhat? No, můžete. Takhle je, tak paráda. Takže ještě jednou děkuji všem zhotovitelům. No a teď už je to na tom, aby se nám to podařilo udržet v tom, v té kvalitě, jaká je, a věřím tomu, že občané budou spokojení. Ještě to bude lepší, protože tohle je začátek. Takže vy víte, jak to vypadá. Vy už víte, jak to bude vypadat. No, protože bohužel naše věci nejsou jakoby architektura normálně nejhezčí, když je úplně hotová. Zatímco u nás to je ještě takový jako nedozrál. Takže to dozraje. Tak jo, tak. Myslím, že to dobrá věc se podařila. Děkuji všem, kteří jste přišli. Pane starosto, jak jste spokojený s výslednou realizací tohoto parku? Podařila se velice dobrá věc. Z místa, kde jsme v minulosti nacházeli i dnešní stříkačky po různých individuích, místa, kde byly nálety, které netvořily zrovna hezký obraz krajiny, tak se vytvořil krásný obraz a myslím si, že všichni rodičané budou spokojeni, když navštíví toto krásné místo. Ale to byl ten hlavní cíl, zkulturnit toto prostředí. Ano, byl to ten hlavní cíl, protože opravdu, i když to bylo relativně klid zde v tomto prostoru, občané, které zde byli kolem, tak samozřejmě zpočátku se na to dívali s různými otázkami, ale myslím si, že výsledný efekt je jasný a podařilo se opravdu krásná věc. Máme ještě v Roudnici nad Labem podobná místa, která by chtěla zušlechtit? Samozřejmě najdeme, protože zde spousty let se moc nevěnovalo pozornost právě tím parkovým úpravám. Já si myslím, že se najde ještě spousta míst, kde postupně budeme pokračovat v takovémto duchu. Samozřejmě všechno je o možnostech rozpočtu města. Díky. Před kamerou máme zástupce architektonického studia. Dobrý den. Dobrý den. Řídili jste se nějakým zadáním, nebo ta uzda fantazie byla popuštěna? No, ne, on je to park Bedřicha Smetany, takže jsme hodně přemýšleli, jak to sem vlastně, jako tu připomínku na Bedřicha Smetanu dát, ale zároveň, aby to jako nebylo křečovité. A další věc je, že samozřejmě vždycky vycházíme z toho okolí, které je, takže tady tím, že je to vlastně vilová čtvrť a poměrně pečlivě si analyzujeme vlastně, co je v okolí, abychom neopakovali třeba funkce, které tady jsou nedaleko, ale zároveň prostě potřebujeme vědět vlastně to, co tady chybí, a to jsme se sem snažili doplnit. Zmínila jste Bedřicha Smetanu, najdeme tady na ně nějaký odkaz? Bedřich Smetana tady má odkaz právě ve tvaru toho živého plotu, který je tady znázorně, na který potom jednou prostě utvoří takovou hmotu, právě 3D hmotu, která jeho iniciály BS prostě ukáže v podstatě, a je to jeden velikán, druhý velikán bude mít bystu tamhle nahoře, bude to bysta Tomáše Garrigua Masaryka, takže jsme to pojali jako park velikánů, tady těch dvou pánů. Budete se podílet, nebo podílíte se, nebo navrhujete často parky, nebo je to pro vás taková okrajová záležitost? No, my jsme krajinářský ateliér, takže vlastně jakoby to, čemu se věnujeme, jsou právě veřejné prostory. Takže je to taková naše, můžu říct každodenní chleba, asi můžu. V podstatě jo. Jo, jo. A tento prostor je pro vás velký, malý, přiměřený? Přiměřený. Je to příjemně ambientní plocha v rámci stávající zástavby, kdy je prostě jasně definovaná a vlastně měřítkem příjemná. A bylo pro vás něco konkrétně tady nějakou výzvou, nebo prostě je to práce, na kterou jste zvyklí, kterou děláte rádi? V podstatě výzva byla zpřístupnit a vrátit to ve veřejnosti a návštěvníkům, zároveň to zprůchodnit, tak aby v podstatě celý prostor umožnil plynulý a pozvolný průchod ve obou směrech a zároveň, aby to vlastně nebylo jakýsi jakoby uzavřený prostor, aby to byla v podstatě ten piedestál, který v podstatě návštěvník se tady jakoby může cítit volně a vzdušně a v podstatě jakoby jako přehledně. Takže to je pro vás největší odměnou, když ten park je v uvozovkách živý, žije? Určitě. Jakmile bude prostě živý, bude se využívat, budou využívat maminky s dětmi a cyklisti a děti, studenti, tak v podstatě
je to skvělé. Ten park asi nemá ještě finální podobu. Do toho vlastně ty krajinářské nebo objekty na začátku nejsou nikdy hotové, protože my pracujeme s živými organismy, takže se to vyvíjí. A i vlastně vidíte, že spousta parků, prostě ty krásné, to, co považujeme za krásné parky, jsou obecně, že už jsou hodně narostlé a prostě pak mají nějaké jako tajemství. Takže samozřejmě ty rostliny tady jsou zatím čerstvě vysazené, takže prostě ten, řekla bych, že nebo velmi doufám, že to nejhezčí období ten park ještě čeká. Máme tu také zahradníky, kteří jsou pro vás také zcela určitě důležití. No, ona jedna věc je samozřejmě, jak si to naprojektujeme, ale potom ta kvalita realizace, to je úplně jako svébytná záležitost, ale nesmírně důležitá, takže my jsme rádi, že to zrealizovala firma, která má velmi dobré renomé a prostě ta kvalita v tom je vlastně vidět od začátku. Samá chvála, bylo to pro vás těžké, bylo to pro vás výzva dělat tenhle park? Jo, byla to výzva, protože prostě sám víte, v jakém stavu byl ten park a... Co tady bylo pro vás nejtěžší? Vidím tady třeba pro mě by bylo nejtěžší postavit tenhle altánek. Ten altánek nebyl nejtěžší, vlastně tady se srovnat s těma terénníma převýšeníma, tady, jestli si vybavujete, byla zeď v půli, prostě to rozbourat a prostě udělat to tak, aby to bylo pochozí a přehledný. A kolik pracovníků tady pracovalo v průběhu těch let, těch měsíců? Máte to v hlavě nebo ne? Mám to v hlavě, v podstatě tady pracovala skupina lidí, 4 až 6 lidí. A já vím, že jste firma, která sídlí nedaleko Roudnice. V Roudnici máte ještě nějaké zakázky? Dělali jste tady něco v poslední době? V okolí Roudnice. Hřbitov jsme dělali. Co jsme dělali dál? Tu ulici se Štrabakem, nevím, jak se jmenovala ulice. Jo, Švermovou ulici, nahoru k Petře, vlastně jsme celou realizovali. Takže máte dobré reference, jak jsme před malou chvilkou slyšeli, tak doufám, že v Roudnici budete častěji. No, těšíme se na spolupráci. Já, když se něco v Roudnici udělá, tak jsem vždycky spokojená, mám z toho radost. Koukám samozřejmě z okna, když žehlím, tak sleduju, co se tady děje, takže budu dál sledovat, protože chci, aby to tu vydrželo opravdu pěkný. No. Tak podařila se hezká věc. Jo, samozřejmě. Tady byly nálepky, bylo tady.